Můj první ryba byl pstruh. Nevím, kolik měřil ani vážil. To mi byly, myslím, že 3 roky. Odmala se choval jako rybář. Už jako malýho, řeknu příklad, roka půl, dvouletýho jsem se obral k vodě. Pokaždý, když se chytla ryba, tak z toho měl neskutečnou radost. A když se s ní loučil, tak to bylo se slzama ve očích. Říkám, neboj, ona vyroste, chytíš další. A nebo chytíš tu samou, ale větší. Mamo, mám pstruha, jo, jo, tati první, jo. Musíte chodit často na ryby a trénovat nahazování, krmení, střílení prakem a různý věci takovýhle. Připravovat se, navazovat háčky a tak. Prožívám to úplně hrozně. Jako si to, jsou to nervy, kolikrát ho musí člověk nastartovat, že na něm vidí, že není úplně tak jakoby v pohodě, pak to jsou dny, kdy, nebo závody, že přijde a jde mu to. Je to nervozita, řeknu to na rovinu, jako u každého jiného sportu. Chtěl bych s Jakubem asi natočit nějaký video. To mi je jedno, co bychom chytali, ať třeba vláčení, nebo splávek, nebo feeder, je mi to jedno.